Zdravím všechny fanoušky kanálu Krobo, všechny fanoušky hry Way of the Hunter, zdravím všechny lovce, lovkyně, hráče a hráčkyně u další epizody ze série Way of the Hunter tady na kanále Krobo. Díky vám všem za podporu, díky za lajky, za komentáře. Jsem rád, že sledujete, no a protože vy sledujete, tak já samozřejmě natáčím. My jsme na nové DLCčkové mapě Matariki Park a dneska se pustíme do lovu. Hele, budem pokračovat asi v těch jelenech, chtěl bych se podívat na nějaký další jeleny, jestli tady něco objevím nebo ne. Takže pár si jich najdeme, střelíme a chtěl bych jako tímto způsobem dál hledat nějakého pořádného jelena. Tak, ale napřed si střelíme teda tady nějakou zdivočelou kozu. Jestli tady něco jako zajímavého najdu. Stará samice. Co je toto? Dospělej samec, co je toto? Starý samec, jedna hvězda, tak ty půjdeš. Tak ty půjdeš, hele, ta je pěkně zbarvená, pěkně strakatá. Toho aj poznám dobře, tady toho samce, takže beru flintu, bude to na 200 metrů, to mám a je to tady tato. Teď bych potřeboval, aby se zastavila. Já si lehnu, dobře. Tak, je to tady tato. Tak, stůj. Jo, teď, dívej se, všechny už se zastavujou, tak ty se zastav taky. No, není tam nějaká pěkná travička, do které by se zakousla? No tak toto si děláte srandu. Tak. No, ty kráso. Běžte dopředu a tu tam nechte. Jako kdyby oni věděli, že já po ní jdu. Tak, teď. Dostala to dobře. Hele, nakonec se to vyplatilo, takže pojďme potvrzovat první dnešní úlovek, bude to zdivočelá koza, starý samec, no, pohodička. Co se nám tady ještě rozběhlo? Tady ukáž, tady nic, hele. Takže pojďme si potvrdit tuto kozenku a valíme na ty jeleny. Je super, když to zvíře takhle zasne pohní, protože ho nemusím aspoň dostupovávat. Páč, to je jako docela veliká práce v této hře. Tak ukáž, no, to bylo dobře, dobře mířený. Srdce, takový dobrý srdce, kámo. 201 metrů. A 35%, no, tak, ale, tak to jsem přesně takhle jsem si to představoval. Tady někde přede mnou jelenec, bylo odsasej, ale myslím si, že nic velkýho. Ale pořád mě tady tak trošku jako provokuje. Kde seš, kamaráde? Hodně blízko. Tady je. Co to je? Starý samec, jedna hvězda. Tak ty jdeš, kamaráde, ty jdeš. Dáme si tam 50 metrů. Chcel jsi to dostat dobře. Jsem si myslel. Tak možná ne. Tak to se podívám teďka, schválně. Jo. To jsem zvědavý. Možná to teda nedostal dobře. No, byl takový trošku z úhlu, no. A neodbíhal jako s hlavou dolů, že jo, to bylo zásadní, jakože neodbíhal s tou hlavou s hlavou dolů, ne? Běžel tak, no. Ten teda odběhl hodně daleko. To snad není možný, počkej, tady? Ne, to je furt jako tráva. Very nice teda. Ten se teda ještě hodně jako spouzel. Jo, tady už leží, no, tak proto. Kam jsi to dostal, kámo? Mohlo to být níž, aha, 55 metrů, to jsem věděl, 51%, hele, nekecej. Kruci, hoši, to mi nedělejte. Co tady dole, tady něco ješ? Jo, tady jsou, hele, dospělej dvě. Mhm. Ale tady jde další mamlas nějakej. Mladý samec jedna.
Teď si z toho jako vyber, co střelím, jo? Prostě nevím vůbec, co. Tady teda ještě bývávali, tam nejsou. Tak, hele. Já mám tady toto každopádně. Vlezu na posed. Ať tady na ně pěkně vidím. Vezmu dalekohled. No, tak co? Co tady mám z toho střílet? Co je toto? Dospělej. Tady tento vypadá, že bude špatný. Takže tohoto můžu střelit na 150 metrů. Asi ano. Nekecej. Dívej se, kolik jich tady nakonec je. Starý samec. 3 hvězdy. Dospělej dvě. Mladej jedna. Dospělej. Tady toto je, hele, toto bude sušinka. A já mám sušinku i tady teda. OK. Který z nich je ta moje sušinka? Tady tento. No, to cítím, že to je sušinka. Jinak, protože to jsou jinak jako masakrální kousky. A toto je taky sušinka. Tak kterou? Já si dám tuto. Já jsem si vybral tady tuto. Tuto sušinku, bude to na 200 metrů. Na 100 metrů, pardon. Tak, šups. Zvedni hlavu a jdeš dolů. Ona si nebude chtít tu hlavu, že? Počkám ještě, jestli ji zvedne nebo ne. Takhle úplně střílit ho nechcu, no. A nebo si vezmu tady tohoto. Tento to dostal dvakrát, tak to nemůže rozchodit. Tento dostal dvakrát. Já si myslím, že tam leží. I to všichni jsou samozřejmě... Co je toto teda? Tento je úplně masakrální. Tyjo, co to je? Tolik jich tady snad ani nebylo. A tady jsou, hele. Kámo, tady jsou ještě nějací další. O těchto jsem snad ani nevěděl. Ojojoj, pozor. Jak se tady z toho odchází? Pozor. Tak tam ještě se mně připletli nějací další. Toto je ten, to nekecej, toto je on? No tak ten měl hodně velkou výdrž. Ten byl teda hodně špatně střelený. Nakonec tady mám dva kousky. Napřed mám tady toho samce. Který, no hele, bylo to špatně trefený. Kolik měl? No 61, nakonec by to nebyla úplně sušinka, byl dvakrát střelený v pohodě a tak to jsem si myslel, že to je větší jako srágorka. 61, čověče. A tady někde dole bude samice. Stará. Tam je, vidím ji, je tady. Ježišmanko, to je. Ještě poslední posmrtný křeče. Co je toto? Ten je daleko. Tak, ještě kousek. Dospělej dvě. Starej tři. A dospělej dvě. A toto je mladé jedna. No, tak to si vyber. Co z toho chceš střelit? No nic. Možná tady toho jedničkovýho, dospělej jedna, ale ten bude určitě taky zase 60%. Co je toto? Tento má takovou zvláštní barvu teda, jo? A ten je z nich totiž starý. Toto je dospělej, jo? A to je starý. Hele, tak já si dám tady tohoto. Schválně, co to bude. Tak, lehnout. Bude to 300 metrů? Mám pocit, že jo. A dostal to dobře. Dostal to hodně dobře, takže jdeme.
A je dost možný, že má 60. Já si to musím vyzkoušet, ale musím se na to podívat, protože já už tam padl. Protože jinak já budu muset asi změnit úplně zóny nebo něco, místo, kde to budu střílet, protože to jsou samý dvojkový, samý trojkový. Dostal to úplně bezvadně, hele, úplně bezvadně. A teďka jenom, co to teda je za kondičku. Tak, bylo tam to, ne, srdce tam nebylo, ale byly tam ty plíce. Jo, trošku, mohlo to být trošku výš. Zase 60%. No, to je zvláštní teda, no. 179 kilo. Jak jsi daleko? Jelen, starý samec, dvě hvězdy, hele, ty půjdeš. Ty půjdeš. 250 metrů. Ona si, ty jo, hele, ten je starý, toho si dám, toho si střelím, vypreparuju si ho. Ten se bude hodit. Kdyby teda jako mě jako stále neodcházel, kámo, já nevím, kam ty jdeš. Já už jsem se lekl, že tam je další jelen. Tak, trošku se přikrčit. Jo, tak teď jsi pěkně na 200 metrů, kámo. Tady si jako lehnu. Dám nástřel 200 metrů. A to by v tom byl čert. No hele, dostal to dobře, protože hlavu má dobře. Hlavu má dolů, takže jaká trefa to bude, možná to trošku rozchodí, jakože, ale já si ho dostupuju. Tohoto si dostupuju, vidím tě tam utíkat v lese, tady, a už padl. Dobro, už tak ten teda daleko neutekl. V pohodě, ten bude můj. A ten je tady teda moc pěkně vidět v tom lese. Takže toho jsem ani nestopoval podle krve. Tam je sika, ale tam mě nezajímá. Mě zajímají jenom ti jeleni teďka. Tak, kolik budeš mít? Asi sněl přes 50. Jak jsi to dostal? Mohlo to být ještě níž, jenomže já když to pak dám ještě níž, tak to zase podstřelím. Dvě hvězdy, 59%. No, to jsem si myslel, že ty budeš mít těch 59%. No, no ale už, ale jako pěknej kousek, čověče. Kolik, já si tě dám vypreparovat. Já si tě schovám, tebe si třeba ještě vypreparu. Klidu v klidu, kluci, tady vás mám. Vidím, že mě trošku merčíte. Jasný. Schovám se. Tak. Teď byste měli být jako v klídečku, hoši. A podíváme se, co tam je. Zkusíme navábit nějakýho s nízkou kondicí. Tak, je tam nějaký takovej, kluci. To vypadá na nějaký menší stádo těch jelenů. Snad mě slyšeli. Tady vidím. Dospělej samec, hele, tady je dospělej samec. Jedna hvězda. Tak ten teda, ale jako očividně teda není s nízkou kondicí. Tam asi není žádnej z nízkou. Počkej, tady jde. Tady jde starý samec, to bude mladý samec. Ajajaj. Mladý samec, počkej. Počkej, kámo, tak ty mě tam ještě vydrž. Vypadá, že tam jde nějaký teda mladý s nízkou kondicí. Tak nevadí, beru i mladýho s nízkou kondicí. A už vylízá, tak to je super. Tak počkej, kámo, ještě jednou ti tady zatrojčím. Jich tady je víc, nebo co? Ne, je to tady ten jeden jediný. Teďka je na 100 metrů, takže ty půjdeš. To se bude střílet samo, kámo. To se bude střílet samo. Tak jo, padl do... A co je toto?
Tyjo, tento to vůbec, a to je ten jedničkovej. Co je toto? Ukáž, dám vám lasa. Počkej, podívám se. Jen tak jako mimochodem. Starý samec dvě hvězdy. Hele, já jsem střelil ale slabý kus, to je důležitý. Toto určitě slabý kus byl, takže pojďme si pro něho. Všem mě na tu vábničku, tak typuju, že to byl slabý kus. Jelencika. Pojď, kámo, ty jsi měl takový paroušky, ty jsi byl mladý, a kolik jsi měl teda? 118 metrů, 38, jo, ty jsi byl taková sušinka. OK, sušinky beru. Super, dobrý 300, a co máme tam? Tento a tento teda taky. Tento taky, tak vezmu tady tohoto. Ještě jednou vás, kluci, takhle navábím. Pojďte. Tak, podívám se, co tam, jako, co tam je, ale to, oni jsou to teda rozhodně. Jeden, druhej. Tak já dám tady tohoto na 150 metrů a to jsou zvědavej, co z něho bude teda. Takže to bude stopáď, jo. No, dostal to dobře. Jo, já jsem ho teda ještě jednou potvrdil. No, protože jsem se bál, že ta první střela byla špatná, ale byla dobrá. Tak, pojďme. Tak, co se tady píše? Může být dál a šel tímto směrem a zase až tak dál není, čověče. Je tady kousek a to jsou zhravej. Jaký ty teda budeš? Měl dvě střely, no. A už ta první byla dobrá. Už ta prvního jako... No, těžko říct, no. Byla taková... Mě zajímá, kolik jsi měl. 49,13, nekecej. Takže to měl 49% tady tento, jo. Jasně, už jdu, kluci. Nebojte, jsem na cestě. Vydržte mě tam. Já bych chtěl dojít tak na těch 200 metrů, což by mělo být tady toto, přesně, 211. Tak, tady si můžu pěkně, jo, toto je úplně bezvadný místo, co tady tento. Klidnej a jdeme vábit, hele, jdeme vábit. Ježíš manko, to je ale to jako, tak teď. A teď jsou zvědavej, co se stane. Tady toto je dvě hvězdy, starý, ten je jasný, ten je poznat. 200 metrů. To mi chceš říct, že on se vydal ke mně na to vábení? No ale richtig, kámo. Ten se vydal ke mně na to vábení. Ještě jednou to zkusím. No, tak to bude určitě samec, slabý, starý kousek. Ještě jednou to zkusím. Jo, a on tam stále jde. Jo, tak to je on. Bude to 200 metrů. Tak rychle za to připravit se. Tady jde další. Tak počkej. Nebudu to teďka... Ještě se zkusím tady připlazit sem. To bude lepší místo. Tak, jak je teďka daleko? 185. Vábničku. Ještě jednou na něho zabejčím. S kontrolou teď se zastavil. Ne, nezastavil. Ten stále jde. Tak, ty půjdeš. 150 metrů to teďka bude. Jasně. Tak to jsou zvědavé, jak jsi to dostal. Tak teď si nejsou teda úplně jistý, kamaráde. Ale myslím si, že už tam běžel s hlavou skloněnou dolů.
je tady. Je tady a teď už se snad nezvedne. No, i když má nějaký takový posmrtný křečáky. Moc nízko, myslíš? Bylo to tam srdce, levá plíce, pravá plíce, 156 metrů, vítr byl 6,9. A kolik jsi měl? 44,23, dvě hvězdy starej. No, dobro, už tak jo, to bude dneska poslední, jelen, tyjo. Musím to tady probrat, někde tady tímto směrem mě uteklo to zbytek toho stáda, tam byl ještě jeden slabý kousek, že jo. Tak to si zkusím, ale že by byli tady dole, to si zkusím dostopovat, zkusím si ho ještě trefit, no tak jestli jsou tam někde schovaní, tak je stejně neuvidím. Co toto je za jezero, jo, byl jsem tam, tam jsou taky jeleni. Takže jak jsem říkal, pro dnešek to bude všechno, díky vám všem za sledování, díky za lajky, díky za komentáře, mějte se fajn a zatím čau bando.